Jsme Zdenek a Petra a stali se z nás vanlifeři na plný úvazek. Spolu s naší fankou Stacy jsme se vydali poznávat Dánsko a vy u toho můžete být s námi. Ahoj, vítáme vás u nového videa. Dneškem nám začíná naše několika týdenní cesta a jako první míříme do Skandinávie. Teď se nacházíme na místě, kde budeme přespávat na půli cesty a zítra budeme pokračovat směr Dánsko. Žádná kontrola a stejně tak to bylo i na německých hranicích. Nám zbývá nějakých 47 km do cíle a nemáme slov, máme strašnou radost, že se nám to podařilo a že jsme konečně tady. Právě se nacházíme na ostrově Reme a je to ráj vanliferů, kempařů a hlavně kajtistů. A taky díky tomu, že tady strašně fouká, pouští lidi hromadu draků. Není to teda ideální místo na přespání na noc, hlavně je to zakázaný, ale přes den zážitek, opalovačka a takový ten odpočinek po cestě je ideální. Tady je posazení. Tady máme dodávku, záchod, který je teda suchý bez vody. A tady takhle vzadu všude jsou chatičky. Právě opouštíme naše místo, kde jsme spali a vydáváme se do nejstaršího dánského městečka Ribe, které bývalo kdysi vikingskou osadou. Tady u té ulice, takhle přes cestu, máte úžasné parkoviště přímo kousek od centra a můžete tady stát 48 hodin. All I need.
která má 50 metrů vysokou věž. Jak se říká, tak neplánované zastávky bývají často ty nejlepší a přesně to se nám teď potvrdilo. My jsme po cestě k jednomu majáku viděli po levé straně obrovské duny a krásné typické dánské domečky a říkali jsme si, že když to půjde, tak tam zastavíme. A najednou se objevila celé parkoviště, tak jsme tam zavítali a ukážeme vám, co hezkého jsme objevili. No a protože máme krásný parkování s výhledem a je tady tohle super posazení, tak jsme se rozhodli, že si tady dáme i oběd. Ukaž nám, jak se tváří Dánové. Věčně pozitivní lidé. Tak a Zdena nám řekne svůj teorii, proč se Dánové u moře pořád usmívají. Protože fouká strašný vítr a ty svaly už nestíhaly. Takže oni to pořád nutí smát se. Teď pokračujeme směr maják, kam jsme měli původně namířit. Nejvyššího majáku Dánska a jdeme si projít jeho okolí, které je zdarma a pokud byste chtěli nahoru na maják, tak tam se platí vstupné. Vypadá, že budeme mít sousedy.